Čau, já jsem Terka a vítejte u dnešního videa. Dneska, jako minulé, jsem si pro vás připravila naučný video. Naučný. Když řeknu naučný, tak to zní jako, že bych byla nějaký ultra profesionál, ale prostě chci se opět věnovat tomu, že vás budu něco učit, že vám předám to, co vlastně znám a tak. Minule jsem probírala to, jak vybrat make-up, jak ten make-up vlastně nanést a i jsem se podělila o pár mých oblíbených make-upů na mastnou pleť. A tak jsem si říkala, že by bylo vlastně fajn těm make-upům vlastně hned po těch make-upech vlastně navázat korektorama. Že to je tak jakoby přirozený, že to není žádný hub sem, hub tam, ale prostě hezky. Co dneska vlastně budeme řešit? Budeme řešit korektory. Jak už z názvu je pochopitelný, ale máme právě různý typy korektorů, takže vám vysvětlím, k čemu ty korektory jsou. Ukážu vám, jak se s nima pracuje, ukážu vám, jak zakrýt kruhy, jak zakrýt pupínky, červenání. A tak, no, a doufám, že jsem na nic nezapomenu. A samozřejmě vám taky ukážu i moje oblíbené korektory. Jak vidíte, jsem nenalíčená, to proto, abych vám ukázala, jak s nima právě pracovat. První, na co musíte myslet při pořizování korektoru, je to, na co vlastně ten korektor chcete používat? Jestli ho chcete používat na kruhy, jestli ho chcete používat na zakrytí pupínků nebo nějaký pigmentace na obličeji, takže to je to první, na co vy vlastně musíte myslet. Věřím, že první, co vás určitě nejvíc zajímá, je zakrývání kruhů pod očima. Na kruhy pod očima je hnedle několik korektorů. Vysvětlím proč. Může se stát, že se nevyspíte, udělají se vám tmavý kruhy pod očima, nebo máte tmavý kruhy pod očima ze zdravotních nějakých komplikací, nebo kvůli nějakým komplikacím, anebo prostě přirozeně tam ten pigment tmavý pod těma očima prostě je a nic s tím neuděláte. Krom teda toho, že to můžete zakrýt korektorem. Jenomže jaký? Protože teď ten pigment jako pod těma očima je dost tmavý a žádný takový ten tělový korektor vám to nezakryje. Tak jako sakra co s tím? Protože ano, ano, stává se to, že ten pigment pod tím okem je tak výrazný, opravdu tak výrazný, že na to klasický tělový korektor prostě nestačí. Určitě jste si všimli, že na trhu jsou různý barevný korektory a právě každá ta barva je na nějaký problém. Na tmavý kruhy pod očima jsou nejlepší právě růžový korektory, protože ta růžová barva projasní ten tmavý pigment pod těma očima a tím pádem, že jakmile tam dáte pak ten tělový korektor, tak nebude to skrz to vykukovat. Korektor můžete použít samostatně nebo právě pod nějaký tělový korektor, když třeba si děláte full make-up a ty tmavý kruhy jsou hodně tmavý a potřebujete to právě zneutralizovat, tak právě to tam dáte. Dává se to vždycky před make-upem a před korektorem. Já si myslím, že mám dobrý kruhy pod očima, na který se to dá pěkně ukázat. Vezmu si ten korektor, trošičku se ho zahřeju. A vlastně tady tím způsobem já to nanesu pod to oko. A už si můžete všimnout, že vlastně ta růžová barva, i když je to takový zvláštní mít tu růžovou pod tím okem, tak se to vůbec nemusíte bát, protože přes tu růžovou se pak dává ten tělový korektor. Ta růžová barva, jak jsem řekla, nám slouží k tomu, aby nám stáhla tu tmavou barvu pod těma očima a pěkně to tam to projasnila. Protože fakt se někdy stává, že ten pigment je natolik silný, že prostě vám tělový korektor na to nestačí. A ta růžová barva je právě ideální na tu modrou. Na tu modrou, která se tam tvoří. Fialovou. A teď můžete vidět, jak to vypadá, jo? Vypadá to jako hodně dobře. Hodně dobře. Tam ten korektor mám právě strašně ráda, že ho můžete používat i samostatně. Takže třeba když jdete na nákup, nebo jdete vyzvednout dítě, a nechcete se líčit prostě, ale jste nevyspalí a teď máte ty kruhy pod očima a teď nechcete mezi ty lidi, aby viděli, že prostě jste měli špatnou noc, tak právě tady ten korektor můžete použít i bez make-upu, že opravdu on se tady hezky ztratí. Kdyby se už použili ten make-up a tady ten, tak už tam musíte přesto hodit ten tělový, protože ta růžová je prostě přesto ten rozdíl tam je vidět. Ale takhle ta barva tolik není vidět, působí to hodně přirozeně a vypadá to hrozně hezky. Pak jsou korektory, jsou vyloženě až oranžový, ale ty slouží na tmavší pleti a hlavně fakt třeba na hodně, fakt že až skoro fakt černý ty kruhy pod očima, že fakt jsou někdy hodně tmavý ty pigmenty, anebo když třeba dostanete pěstí nebo se praštíte a udělá se vám moňo, nebo vůbec někdy budete mít nějakou modřinu, tak právě ta oranžová barva je ideální na takovýhle až jako fakt jako extrémní problémy na té pleti.
Mám tady ještě tady tu paletku od Makeup Forever, kde vidíte, že jsou dva různě barevné korektory. Právě ty zvláštní korektory, budeme to takhle nazývat. A je tady i ten růžový a ten vám taky ukážu. Jak jsem řekla, takhle bez make-upu to vypadá super, fakt, že jako ani byste nepoznali, že něco pod těma očima mám. Pak teda dává ten tělovej, když se dělá celkový make-up, ale to teďko ještě dělat nebudu, tomu se dostanu i za chviličku. Kromě krů pod očima nás trápí samozřejmě třeba červenání a akné, který bývá někdy občas hodně, hodně výrazný. K tomu slouží zelený a žlutý korektory. Vlastně ta zelená a žlutá barva je protichůdná vlastně ty červený a právě proto je ideální na červenání, protože tu červenou stáhne pěkně dolů a tím pádem, když tam pak dáte ten make-up, vám nebude vykukovat skrzovatý make-up, protože určitě to všichni známe, že se nám udělá nějaký prostě pupínek, použijeme prostě třeba více krycí make-up, ale přesto ta červená tečka tam pořád lehce vykukuje. A právě když se vám něco takového stane, tak tomu slouží takovýhle zelený a nebo zase stají ty paletky žlutý korektory. Ještě je taková žluto-zelená, že to není úplně žlutá ani úplně taková žluto-zelená. Stejně tak jako u korektorů růžových se začíná právě na čistou pleť, samozřejmě připravenou, nakrémovanou, třeba nějaký podkladový báze, ale bez make-upu. Ten takhle lehce ťuknu a takhle lehce rozpracuju. Můžete se všimnout, že ta tečka tam jakoby stále vykukuje, že to akné tam pořád je, ale ta červená barva je de facto pryč. A o tom vlastně tady ty korektory jsou, že nejsou o tom, aby vám zakryly ten pupínek jakoby úplně, ale aby stáhly tu barvu. Jinak s tímhle korektorem opravdu opatrně, protože ten je dost pigmentovaný, takže fakt ono stačí maličko. Maličko. Jo, můžete si všimnout, že fakt jako jsem dala pár teček a koukněte, jo. Jak si můžete všimnout, tak tady ten korektor není zrovna ideální na jen tak, jako že byste si to jen tak nanesli a pak šli ven bez make-upu. Tady to fakt musíte dávat make-up. Ale on je dobrý fakt jenom na nějaký extrémní akné, který je jo, červený, u kterého právě musíte hodně tu červenou stáhnout. No a na druhou stranu použiju tenhle ten takový lehce do žluta. A opět takhle, jenom na ta červená místa. Tenhle ten zase korektor, na rozdíl od toho mixáckého, můžete použít i bez make-upu. Že vidíte, že opravdu je to hodně takový jemňonký, přirozený, že to není vyloženě jeho zelená. Tady to je fakt, fakt ten korektor na to hodně velký akné a pod make-up, ale tady to můžete použít i samostatně. No to je dobrý, že to máte takovýhle palece, že to můžete, že s tím můžete i cestovat. Když třeba se nechcete nějak extra líčit, ale chcete právě jenom takhle dozakrýt nějaký ty to červenání, co vás trápí a kruhy, ale vyloženě nějak extra se líčit nechcete. Když se budete rozhodovat právě nad těmi produkty, tak je to vlastně o tom, jak ten korektor chcete používat. Jestli ho chcete používat i samostatně takhle bez make-upu, tak si myslím, že je ideální tady ta paletka, ale pokud chcete používat i ten make-up, že fakt jako máte nějaký akné, chcete stáhnout tu červenou a pak na to hodit ještě nějaký ten hodně krycí korektor, korektor make-up, tak zase dobrý právě takovýhle zelený. A jdeme na make-up. Teď přichází na řadu právě ten tělový korektor. Ten tělový korektor, který se vlastně dává pod oči, se dává vždycky ve světlejším odstínu. Právě my potřebujeme to tady pořádně rozsvítit, potřebujeme tam trošičku opticky schovat stíny, protože se může stát, že pokud třeba jste se nevyspali, udělali se vám pytlíky pod očima, tak jsou tady takový rýhy, nebo tam máte už přirozeně prohlubeň u toho očního důlku, tak je to tam potřeba trošičku rozsvítit. Pokud budete vybírat korektor na právě zakrytí těch kruhů, třeba nemáte tak výrazný kruhy, ale trošičku tam ty kruhy jsou, takže jako nepotřebujete ten růžový korektor, že vám stačí fakt jenom ten jeden, tak ale vždycky vybírejte o takový odstín až dva světlejší, než máte make-up. Já mám teďko tady Makeup Revolution, tady to je odstín C2 a ten nanesu tímhle způsobem
pod oko a na lícní kost. Takhle zajedu i k nosu, protože se mi tady dělají ty rýhy u nosu, protože už mi povadá pokožka a dělá se mi tady stín. Tak tím, že tady vlastně dám ten korektor, ten světlejší korektor, tak ono to jakoby opticky rozbije ten stín, prosvítí to a jakoby to zmizí. Nezapomínejte i takhle do vnitřního koutku, to tam hezky rozsvítí, protože i tam se dělá stín. A protáhněte to takhle. Ty vlastně tady tím způsobem hezky upozorníte vlastně ten střed obličeje a zdůrazníte lícní kosti. K zapracování rozhodně doporučuji houbičku. Důkladně zapracovat. Dávejte si s tím opravdu na čas. Nikam nepospíchejte, protože je důležitý u toho oka to pořádně zapracovat, presovat to hezky do té pleti. Můžete i takhle přes to oko. Vy to tam můžete sjednotit, nebo to můžete použít i jako podkladovku pod stíny, pokud si budete nějaký stíny dávat, tak ono vám to hezky bude ty stíny držet. Zvlášť tenhle ten korektor, ten je fakt hodně dobrý na to. Ty musíte tady tu vrstvu udělat hodně tenonkou, protože když ta vrstva bude příliš silná, tak se vám to tam bude slévat ve vrázkách. Ale když tam máte tu prohloubení, tak občas takovýhle protažení samotný nestačí. Samozřejmě vy to takhle protáhnete, ale pak je potřeba ještě přímo do toho místa, takhle stačí dát o trošičku toho korektoru navíc, abyste to tam jo rozsvítili. Jo, ale to dělejte opravdu v případě, pokud tam máte tu prohlubeň a tvoří se vám tam stín. A ten stín pak vás dělá takový hodně unavený. Dále, jak můžete světlejší korektor použít, je tak, že vlastně zdůrazníte vystouplé části na obličeji. Tím pádem ten obličej bude působit mnohem víc plastičtěji, protože když tam dáte vlastně jenom ten make-up, tak najednou ten obličej je takový beztvarý, takový placatý. Prostě nemá tam žádnou barvu, má tam jenom jednu barvu. A to není hezký, není to přirozený, prostě ne. Ten obličej je jako vajíčko. Proto se světlejší korektor dává na ta vystouplá místa na obličeji, díky kterému vlastně na ta místa upozorníte a můžete si ten obličej i trošičku jakoby přetvarovat. Já si to dám takhle trošku na bradu, protože moje brada je taková zapadlá, jo, taková nevýrazná. A já potřebuji to trošičku vyrovnat, protože mám hodně vysoký čelo, tak potřebuju to srovnat, aby to bylo takový jako v rovnováze. Takhle na nos, aby nos nepůsobil placatě a můžete se ho tím i opticky takhle zúžit, pokud máte trošičku širší nos a nelíbí se vám to, můžete, nemusíte to dělat. Si to dávám ještě takhle na čelo, protože jak vidíte, tak moje čelo je opravdu hodně veliký a tím, že dám tu světlejší barvu takhle níž, tak vlastně upozorním vlastně jenom na tady to a tady to jakoby opticky zmizí, jo, opticky se to trošičku ztratí a to čelo působí menší. Ještě nám tady samozřejmě chybí zdůraznění kontur, ale i přesto tím, že vlastně použijete ten světlejší korektor, to vypadá mnohem líp. Make-up máte nanesený, máte zakrytý kruhy pod očima, ale teď jsem vám na potvoru udělal nějaký pupínek. A vzhledem k tomu, že vy nějak na červenání a takhle pupínky netrpíte, tak nemáte zelený korektor. Takže co s tím? K tomu teda potřebujete korektor, tělovej, klasický tělovej, ale v barvě vašeho make-upu. Buď to můžete použít samotný make-up, tím, že ho vezmete si menší množství a dejme tomu, že to dám sem, na ten pupínek, že tady trošičku vykukuje, ale to je spíš ten stín. A vezmete si ten make-up a tady tím způsobem vy ten pupínek zapracujete. Jenomže nemáte make-up, který se dá vrstvit, takže co s tím? Potřebujete tedy korektor. Korektor tedy musí mít stejnou barvu, jako je váš make-up, protože musí splynout. Jo, kdybyste to mělo jinou barvu, kdyby to mělo třeba světlejší barvu a kdybyste to dali na ten pupínek, tak to zvýrazníte. Jo, budete tam mít světlý tečky. Abyste nemuseli tam toho dávat tolik, tak můžete použít, já to teďko dělat nebudu, protože jsem zjistila, že jsem se zapomněla umýt. Ale pokud máte nějaký takovýhle štěteček na linky, takový ten tenunky, tak stačí vzít trošičku toho korektoru a přesně takhle ťup na ten pupínek. Ten korektor tam lehce nechce zaschnout, takových, já nevím, 30 vteřin, maximálně minutu. Protože když je to moc čerstvý, tak se může stát, že to vlastně odťupkáte a nic se nestane. Jo, nechte to, nebo tím vlastně, jak zvlhčíte ten make-up, tak tam si to trošičku vydřete, nechtěně. Takže si tam na to vlastně ťupněte, nějak vezmete si to, já to říkám, kam teďko to úplně demonstrovat nebudu. Prostě si takhle ťuknete na ten pupínek, necháte to tam chviličku zaschnout a pak jenom lehonkými dotyky prstu upravíte okraj toho korektoru. Úplně přímo na to ne, ono stačí fakt už jenom ten okraj, aby to hezky splynulo s make-upem, aby tam právě nebyl ten okraj ostrej. Pak můžete korektory používat i na kontrování, ale v tom případě, že máte hodně tmavý korektor, vyloženě fakt na to kontrování, že to uděláte, namalujete si to a můžete tím kontrolovat. Ale to se netýká dnešního videa, dneska jsme se zaměřili vyloženě na takovýhle problémy, jako zakrytí kruhu, zakrytí pupínku a projasnění obličeje. A já se teď v rychlosti jenom ten make-up trošičku zafixuju. K tomu použiju můj oblíbený sypkej pudr.
To jste mohli vidět už v mém předchozím videu, kde jsem se vlastně zabývala těmi make-upy, jak je vybrat, jak je nanést a tak dále, a taky i jak je zafixovat. Já si make-up fixuju takzvanou baking metodou, kde vlastně jako baking, já vím, že ono to není moc oblíbený, ale je to tak, že si vlastně vezmete hubičku nebo nějaký hustý štětec a vlastně ten sypký pudr a presujete to do toho make-upu. Díky tomu se ty dva produkty perfektně spojí. Make-up bude více pudrovější, tím pádem bude déle držet na tom obličeji, nezačne se hned tak lesknout, nezačne se hned tak slévat. A taky si můžete všimnout, proč je strašně důležitý si to zmatní kolem těch očí. Ono, jakmile tam dáte ten mat, tak se tam nemá jak odrážet světlo, protože jste si mohli určitě všimnout, že jak ten korektor ještě nebyl zafixovaný, tak odrážel světlo. Tím pádem se stále furt upozorňovalo lehce na ty nerovnosti. Ale když tam vlastně dáte ten mat, jo, ten pudr, zmatníte to, tak se tam nemá jak to světlo odrážet a tím pádem zmizí pytle a zmizí i prohlubně. A stejně tak jako u předchozího videa, kde jsem se podělila o moje oblíbené make-upy na masnou pleť, tak se i tady podělím o moje oblíbené korektory. Jeden z mých nejoblíbenějších korektorů je tenhle ten od Makeup Revolution, který pro mě byl i, který jsem vlastně zařadila i do top 2018. Výborná výdrž, výborný krytí, nespočet odstínů a podtónu, perfektní, jenom tam bych se trošičku bála na tu suchou pleť to dávat, můžete to zkusit, ale mě na té mastné pleti sedí fakt super a já opravdu potřebuji matný, potřebuji fakt jako produkty, které jsou fakt na tu mastnou pleť, takže bych se bála, aby vás to trošičku nevysušilo. Samozřejmě tady nesmí chybět Fenty Beauty, protože jako tady to se fakt strašně moc povedlo, protože to má výbornou výdrž, výborný krytí, skvěle to sedí na mojí pleti, takže opět pokud se nad tím kroužili, běžte do toho, pokud vám teda nevadí vyšší investice. Dále korektory, který rozhodně můžu doporučit, jsou HD Photogenic od NYX, taky výborná výdrž, výborný krytí, nespočet odstínů. Pecka. Dále, jak jsem tady už představila, Boeing od Benefit, výborná záležitost na tmavý kruhy pod očima, pod tělový korektor, nebo samostatně, když se třeba nechcete líčit, ale chcete si jenom zakrýt si kruhy pod očima. Dále sem patří rozhodně tenhle ten od Rimmel, je to Lasting Finish, Breathable, výborná výdrž, nebo já to nebudu říkat výborná výdrž a takhle prostě, protože to je všechno u nich jako výborná výdrž, protože kdyby to nemělo dobrou výdrž, dobrý krytí, nesedělo mi to na pleť, tak to samozřejmě tady nepřestoupte, že Lasting Finish, Breathable. Pak rozhodně ten nesmí chybět Fit Me od Maybelline. Dále korektor, který na mě udělal veliký dojem a strašně mě mrzí, že mi na mý pleti nesedí, i když teďko to zní trošičku zvláštně. Je tenhle ten True Match od L'Oreal, protože má úžasnou texturu, fakt nádhernou. Pigmentace vysoká, strašně dobře se s tím pracuje, ale na mojí pleti nedrží, takže já si myslím, že tenhle ten make-up korektor, protože já si to vždycky pletu, vždycky říkám korektoru, make-upu korektor, prostě hrůza. Takže si myslím, že tenhle ten korektor bude ideální pro normální až suchou pleť, na to bude určitě skvělý a strašně mě mrzí, že prostě na mý pleti nedrží, protože je fakt úžasný jinak, jako jinak prostě se na mě začal lesknout, no, takže ideální pro tu suší pleť. Tak to by bylo ode mě všechno, já doufám, že se vám dnešní video líbilo a že jsem vám trošičku poradila. Opět, pokud vás něco trápí ohledně líčení, pište dolů do komentářů. Já se na to zaměřím v dalším videu, nebo až budu natáčet vlastně tematický video k tomu, co vás trápí, tak to samozřejmě do toho videa přidám, abych právě všem co nejvíc nejlíp poradila. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.